Teď bychom se podívali na problematiku oligopolu s dominantní firmou. To máte takový ten druhý typ. Ano? O co podstatně půjde? No, jak z toho názvu jakoby slyšet, tak tam asi bude nějaká dominantní firma na tom trhu. Ano? To znamená, představte si takovýhle trh. No, tohle je náš trh. No, na tom trhu je několik firm. Ale tato, ta první firma, ta je strašně veliká. A potom jsou tam ještě další firmy. Dobrá. Druhá, třetí, čtvrtá, třeba pátá. Ano? Tak, co to znamená? Je tam jedna obrovská firma, jedna firma, která má na tom trhu strašně velký podíl. Jo? Takhle velký podíl. A tyhle ty zbývající, které na tom trhu mají ten podíl jenom malinký. Jo? To znamená, to jsou malé firmy. Takže kontrolní otázka, která z těch firm asi bude dominantní? Jo? No asi tableta, že jo? Jo? Tak. Jo? A o co v podstatě jakoby jde? Jde v podstatě o to, že tady máme trh a tam dominantní firmu a tadyhle nějaký malý firmy. To znamená, jak už jsme říkali, tomuhle, této firmě se říká dominantní firma. A těmhle těm malinkým firmám dohromady, jo, těmhle těm malinkým firmám, těm se říká takzvaný dokonale konkurenční lem. Ano, dokonale konkurenční lem, nebo taky někdy se tomu taky říká dokonale konkurenční okraj, jo, protože lem je okraj, jo. Tak. O co v podstatě jde? Jak to jakoby na tomhletom trhu vlastně chodí? No, chodí to tam tak, že si představte, že tohleto je trh čokolády. Tady máme nějakou obrovskou firmu, která vlastně vyrábí strašně moc čokolády. A tady jsou nějaké menší firmy, které vyrábějí málo čokolády. Jak to teda na tom trhu chodí? Na tom trhu to chodí tak, že tahle dominantní firma je takzvaný cenový vůdce. To znamená, že tahle firma stanoví cenu čokolády třeba 10 korun za jednu tabulku čokolády. A tyhle zbylí tu cenu převezmou. No, to znamená, oni vlastně přebírají tu cenu tady od té dominantní. Jo, a tyhle ty, ten dokonale konkurenční lem, jo, převezme tu cenu tady od té firmy. To znamená, tahle firma bude prodávat za 10 korun za tabulku, tahle taky. Jo? To znamená, že jak řečeno, ta dominantní firma prostě stanoví cenu a ty zbylí ji prostě převezmou od té dominantní firmy. Jo? Tak. Otázka je, proč to vlastně takhle chodí? Proč vůbec tu cenu přebírají? No, jinak to, že oni nemůžou stanovit cenu menší. Většinou se to vysvětluje tak, že prostě nemůžou z důvodu nákladových podmínek, protože kdyby stanovili cenu ještě menší, tak by mohli být ve ztrátě, jo? Protože ty náklady už mají jakoby na hraně. Jo? A oni by jakoby mohli snížit cenu, kdyby mohli ještě snížit náklady, že jo? Ale pokud ty náklady už prostě snížit nemůžou, jo? Tak v podstatě nemůžou ani snižovat cenu. Jo, protože potřeba, aby jim ta cena, že jo, to za kolik prodávají, aby jim to hradilo ty náklady, jo. Takže oni vlastně tu cenu jakoby prostě snížit nemůžou, jo, z nákladových důvodů, jo. To je první jakoby vysvětlení a potom, proč teda nemůžou zvýšit cenu, jo, což už je jako logický, protože kdyby zvýšili cenu, no tak tohle bude prodávat čokoládu za 10 korun, tyhle všichni za třeba 20 korun, jo, za tabulku, tak všichni budou nakupovat tady od té firmy a tyhle ty zkrachujou, jo. Jo? Takže skutečně ten dokonale konkurenční lem, ty firmy tam prostě nemůžou, jo, tu cenu stanovit odlišně od dominantní firmy, respektive od toho cenového vůdce, jo, protože musí tu cenu přijmout, jo. Tak, tady vlastně vidíte, proč se tomu říká dokonale konkurenční lem, neboli dokonale konkurenční okraj. Protože my jsme si říkali, že vlastně pro dokonalou konkurenci je typický, že oni se vlastně to odvětví, ta dokonalá konkurence, se jenom ty firmy se vlastně podívají na trh, zjistí, jaká je tam cena a tu cenu převezmou. A to přesně dělá ten dokonale konkurenční lem, jo? Proto je tam to dokonale konkurenční, no a lem je prostě okraj, že jo? Protože jsou takový na okraji, že jo, toho trhu. Jo, protože největší plat tam zabírá tady ta dominantní firma. Jo, proto dokonale konkurenční lem, respektive dokonale konkurenční okraj. Tak, a teď si vlastně musíme jakoby teda říct, když tahle firma je cenový vůdce, jo, proto se tomu taky někdy říká cenové vůdcovství, jo, že prostě jo, stanovuje tu cenu, je to ten vůdce, tak jak se to vlastně znázorní graficky. Tak, pojďme na to. Tady opět Q, množství, P, cena. Jo? Tak. Teď se nakreslíme tady A, R, což je taky poptávka. Ale pozor, tohle to, co tady kreslíme ty křivky, ty patří té dominantní firmě, to znamená AR,
DF napíše jenom dominantní firma a RDF, tak tohle je DF. Jo, jako poptávka po produkci dominantní firmy, jo? Malé D a ještě zatím DF, jo? Malé D jako poptávka a DF jako dominantní firma, ano? Takže poptávka dominantní firmy a ARDF, to znamená průměrné příjmy dominantní firmy. Tady máme MRDF, to znamená mezní příjmy dominantní firmy. A tady máme MCDF, mezní náklady dominantní firmy. Tak, ale teď, ona tam ještě bude jedna čára navíc. Jaká ta čára bude? To bude DT, což je tržní poptávka. Ano? Jo? Přijďte si, že máme jako dvě poptávky. Tadyhle je ta poptávka po produkci dominantní firmy a tohle je tržní poptávka. Jo? Oni jsou pochopitelně odlišní. Proč? Protože tohle je poptávka, to AR, to je poptávka pouze po produkci té dominantní firmy. Tohle to DT je poptávka na celém tom trhu. To znamená poptávka po produkci té dominantní firmy plus ještě poptávka po produkci toho dokonale konkurenčního lemu. Ano? Protože tohle je poptávka na celém tom trhu, kde je ta dominantní firma i ten dokonale konkurenční lem. Ano? Takže odlišovat, tohle je poptávka pouze po produkci dokonale konkurenčního. Už blbnu. Tohle je poptávka pouze po produkci dominantní firmy. A tohle je poptávka po produkci jak té dominantní firmy, plus ještě toho dokonale konkurenčního lemu. Jo? Tak. A teď jak to teda chodí? Jo? To znamená, nejdřív se vlastně ta dominantní firma musí rozhodnout, jaká bude cena. To znamená, opět najde si bod MR se rovná MC, což je tady MR dominantní firmy a MC dominantní firmy. Najde si tenhle ten bod a zjistí. OK, budu vyrábět 20 kusů čokolády, 20 tabulek čokolády. Za jakou cenu? Podívá se na tu poptávku po své produkci a zjistí, aha, za cenu jo, plácnu 5 korun za jednu tabulku čokolády. A teď přichází na radu ten dokonale konkurenční lem. Ten dokonale konkurenční lem se na to podívá a říká, dominantní firma stanovila cenu 5 korun, takže my ji převezmeme. No a při té ceně 5 korun se na trhu, na celém tom trhu poptává, jo, řekněme 35 kusů, jo, té čokolády. Tak. A teď je nejdůležitější ta otázka, kolik teda vyrábí ten dokonale konkurenční lem. No, tak ta dominantní firma bude vyrábět 20 tabulek čokolády za cenu 5 korun. Při ceně 5 korun se na celém trhu poptává 35 kusů čokolády. 35 tabulek čokolády, ale ta firma, ta dominantní, vyrábí jenom 20. Kolik teda zbývá na ten dokonale konkurenční lem? No těch zbylých 15. Jo, to má tady odsaď sem. Jo, kde tohle vyrábí ta dominantní firma, tak ten zbytek spadá, nebo připadá na ten dokonale konkurenční lem. Jinak řečeno, závěr je prostě takovej, že ta DF jo, bude vlastně vyrábět při ceně, jo, to bude vyrábět 20 kusů při ceně 5 korun, a ten dokonale konkurenční okraj, dokonale konkurenční lem, jo, dokonale konkurenční lem, tu cenu převezme, 5 korun, a bude vlastně vyrábět ten zbytek. Jo, to má při této ceně 5 korun se vlastně poptává 35 kusů té čokolády, a to dominantní firma zabírá 20 kusů. To znamená, těch zbylých 15 připadá na dokonale konkurenční lem. Jo, 20 a 15 je dohromady těch našich 35. Jo? Takže tohle to vlastně byla problematika oligopolu a takzvaného oligopolu s dominantní firmou. Ano, takže dominantní firma se nejdřív rozhodne, kolik množství a stanoví cenu. Jo, stanoví si cenu. Ten dokonale konkurenční lem tu cenu převezme, podívá se, kolik se při té ceně na celém trhu poptává, takže se podívá na tržní poptávku. Poptává se celkem 35, ale 20 už vyrábí ta dominantní firma, takže těch zbylých 15 vyrobí. No, těch zbylých 15 vyrobí ten dokonale konkurenční lem. Takže to byl tedy oligopol s dominantní firmou.